Tak, dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Vejmola alias Kicom. Jste věděli, proč je tady pan Jakub Vejmola. Já tady dneska těžím bitcoin, protože nemá cenu, abych já čekal chudy, až ostatní zbohatnou, tak budu těžit taky. Já jsem vám jeden donesl tady. Tohle je ten symbol bitcoinu, že jo, takovej. No, ale Jakub Vejmola je znalec toho oboru a znalec té problematiky a kryptoměny a tak dále. Ale, Jakube, ono... Všichni, když se o tom baví, tak se o tom buď baví ty, co tomu rozumějí, anebo ty, co tomu nerozumějí. A mě by zajímalo takový něco mezi, že bychom vůbec to trošku vysvětlili. Ne ten bitcoin, ten bych nechal už být, protože to všichni vědí, že buď to chtějí, nebo to nechtějí a je to kryptoměna a je vlastně jaksi nezávislá. Ale třeba ten blockchain, ten princip, protože to si vysvětlíme vlastně i, co je ta těžba, ne? Díky tomu. No, a to bude náročnější teda. To řekneme zjednodušeně. Dobře, tak jo. Je to vlastně jsou instrukce, že jo, které tam probíhají, ty obchodní, a pak jsou ty bloky, které vlastně jsou řazený za sebe, ano. Tak, že se mezi ně už nedá nic vecpat, když to řeknu jednoduše. A za to zodpovídají ti těžaři, kteří to těží. Ověřují vlastně ty bloky. Tak. A je to taková vlastně soutěž o to, kdo vždycky schválí ten další blok. A oni se předhánějí. Ano. A tím vlastně hlavně spousta lidí si myslí, že kvůli tomu vzniká ten bitcoin, ale myslím primárně kvůli tomu, že zabezpečují celý ten systém. Tu databázi vlastně ano. Na který stojí ta měna nebo ta kryptoměna. Počkejte, teď to budeme mít těžší, protože hlásí se Anif. Já jenom se chci zeptat, protože tady mluvíte o něco, co já vůbec tomu nerozumím, to je jako čínština, protože já taky investuji peníze, ale investuji do zlata, protože zlato nikdy nebude dolů. Takže ten bitcoin, mě zajímá, vy říkáte, že vlastně to zapojíte a že vlastně to máte v nějakém softwaru a tak dále, a to všechno tamhle, a že máme peníženku, já dokud nemám peníze v penížence, tak tomu nevěřím, ale vlastně, že všechno tam dáváte. A co se stane, když například vypne elektřina? To by bylo blbý, ale... No vidíte to, tak no. Nemáte jistě... Až by tu elektřinu zase nahodili, tak by tam ty peníze zase byly. Ona, kdyby dneska ta elektřina spadla, tak nefunguje vlastně vůbec nic. No ale zlaté tu cihlu máte u sebe. To dneska... No, pokud ji máte v bance, ta bude mít zavřeno, když bude ve spravu. Já ji mám doma. Jo, doma, tak to je něco jiný. Ale on jako bitcoin vlastně ze zlata vychází, jo. Ten princip vlastně, nebo ten nápad zatím je vlastně velice podobný. No on teď prochází takovýma vlnama velkýho zájmu a výkyvama a tak dále. To se pořád opakuje. No ale tak přibývá to množství vytěženého, takže bude zajímavá fáze, kdy to skončí a pak už vlastně se bude moci jenom zhodnocovat teda, nebo kresat. A těžení přestane? Ona těžba skončí až v roce 2140. Takže až 140? To ona totiž jako klesá množství. Nebudu. Klesá množství toho vytěženého bitcoinu. Tam je komplikace, že to zabezpečení musí být důsledný nebo důkladný. To platí nejen pro tu ochranu před zlodějem, ale i pro vás, že to musíte zvládnout. Já tomu nerozumím, pro mě je zlato, peníze. No ale tak i to zlato můžete ztratit, že jo? Když ho dáte někam na špatný místo, tak může ho taky A bitcoin, ukrát. Máte někde bitcoin, jak vypadá? No on neexistuje, on je v podstatě jenom jako no, digitální. No vidíte to, no, to zlato existuje, máte to, tak to mám zlatý, nechci dokonce. Ale... To s tím bitcoinem úplně neuděláte, ale to je jako pravda. Byste chtěla, že byste měla v kreditní kartě ty peníze vidět, to tak nejde, to je jaksi... No a to nemám ráda, proto nechci platit kreditní kartu, protože tam totiž zjistí úplně všechno. Kde jsem byla, na jaké pumpě, co jsem nakoupila, jak jsem nakoupila, za jaký zboží jsem nakoupila. A proto vlastně já nejsem ten člověk, já jsem staromilka mimochodem. No nechcete platit daně taky asi a tak, že jo? Ne, to není vůbec pravda. Já nemám to v Kypru firmu, nemám. Tady já musíš chodit. Srandu. No to sranda, no, ale tak sranda. Tohle je jiný příběh, ano. Ale pro vnoučata byste nějaký bitcoin. Vy nekoupíte bitcoin, on jeden bitcoin, kolik stojí teď? No milion asi, milion korun, no. No to vy koupíte kousek jenom toho. No přesně, já nevidíš ho. Já se omlouvám, můžu se taky zeptat? No, určitě. Proč dám ten milion do něčeho, co neexistuje? Ty současné peníze už taky neexistují v podstatě. To, co máte na účtě, jestli máte třeba elektronické bankovnictví, to jsou jenom čísla.
ta hotovost nikde už neleží. Té hotovosti v oběhu je třeba 8%. Takže a ještě sem tam si někdo myslí, že ty peníze jsou něčím krytý, to, co máte na účtu, co taky jako... Ale máte ty peníze, fakticky peníze. Když máte ty peníze v ruce, ty papírový, ano. Tak to je ale přece jenom papír, ne? Jaký papír? S tím papírem si koupím chleba a zaplatím nájem. To já s tím bitcoinem taky. S bitcoinem jak to udělám? Jeden bitcoin milion. Ne, s bitcoinem zaplatíte nájem taky. Jo? A jeden bitcoin, on mi to vezmu ze z toho? Kdybyste měl jeden bitcoin, je to dobrý. Já myslím si, že v tomto oboru já se nikdy nevzdělám. Ne, ale ono to není snadný k pochopení, ale nejde si říct, já se v tom nevzdělám, musíte si říct, musím se pokusit tomu trošku porozumět. A jak vy jste se k tomu dostal? No já jsem o tom slyšel několikrát, poprvé už v roce, myslím, 11 nebo 12, to mi někdo říkal o bitcoinu, já jsem říkal, jak to je hloupost samozřejmě, někdo si chce tady dělat svoje penízky a už je to navíc drahý, že toto stálo třeba jako $100 nebo něco takového. Já jsem říkal, přece si nebudu kupovat číslo v databázi za 2000 korun, že? Jo. Takže jsem to nechal být, ono to zase spadlo a jsem říkal, tak, blbci mají, co chtěli, pěkně mi to jako vypláchli a za dalších pár let jsem zase někoho potkal, on mi říká, hele, slyšel jsi o bitcoinu, já říkám, to nic, to chcíplo, to je mrtvý. On říká, ne, kámo, to už stojí jako $1000. Já říkám, 20 tisíc dá někdo za číslo v databázi. Jsou ti lidi jako retardovaní. No. Takže jsem si říkal, tak já si to asi teda koupím. Teď jsem to chtěl někam poslat, a to se obchodovalo na té japonské burze MT Goxu a ta potom crashla a ono se to zase vysypalo a já jsem si říkal, tak dobře, že jsem tam nic neposlal, že jsem to neudělal. A v roce 17 mi někdo zase říká prostě, co Bitcoin? A já říkám, to nic, to už je hotovo. A on říká, hele ne, to už prostě stojí třeba $3000. A já jsem si říkal, tak já se na to musím podívat, mě tady jako něco uniká, to prostě není možný. A v té zimě jsem to potom jako kupoval, ono to vyletělo na toho 500 000, to jsem chvilku sledoval to portfolio, jak Warren Buffett, že jsem si říkal, tak to bylo jednoduchý. To šlo rychle. No, a pak se to vysypalo o nějaký 84% a já jsem doma chodil a jsem říkal, tak zase nemáme nic, takže já jsem na to skočil. Ale načetl jsem si to, trošku jsem to prostudoval, tenkrát těch materiálů ještě moc nebylo, ale našel jsem už nějaký videa v angličtině primárně, a jsem si říkal, aha, tak tady jde o něco jiného a tenkrát Bitcoin vlastně stál třeba jako 100 tisíc a to jsem do toho začal trošku něco jako dávat a vlastně i na základě toho potom vznikl ten můj YouTubeový kanál, protože jsem si říkal, že v tom nemůžu být přece sám. No a vy máte YouTubeový kanál, který se tomu vlastně věnuje, že jo? Pod tím názvem Kicom? Ano, jako jmenuje se to Bitcoinový kanál a Kicom je moje přezdívka. Přezdívka. A proč Kicom? To já neprozradím, než jo, budu mít 100 000 odběratelů na tom kanálu. Takže... Jo, tak to bude prémie, až bude 100 000 odběratelů. Tak jim řeknete, proč jste Kicom. No a tak vám moc děkuji aspoň za částeční vysvětlení a možná se k tomu ještě někdy vrátíme. Jakub Vejmola. No a teďko poprosím tady Aničku a Filip, se by byli tak laskaví a zaspívali nám. Jo? A to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden. Naschledanou, mějte se krásně. A teďko Anička a Felix Slováčkovi. Je nebezpečné dotýkat se hvězd. Na zem spadlých z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Proč chodím večer smutna spát? A proč se pláčem, budím ráno? A proč mě nemá nikdo rád? Nemá rád. Proč si v duchu stále říkám, že už se musím brzy vdát? Musíš dát. A proč se v noci, nezamykám? Že bych se měla bát. Ba-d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 a-
da da da